Dobrý den, milí diváci, vítám vás v redakci eStav TV, vítám vás u našich mikrofonů, kamer a u vašich obrazovek a vítám zde našeho milého hosta, pana Jaroslava Plška, obchodního ředitele ISTA Česká republika. Dobrý den. Jsme na jaře kalendářního roku, to znamená období, kdy řada z vás již dostala vyúčtování za vodu a za teplo, řada z vás ještě je v období, kdy ještě čekají a jsme v roce 2022, kdy je to problematika, která se týká řada změn. To znamená, pane řediteli, ze zákona 406/2000 sbírky, z jeho novelizace, co nás tedy v té problematice měření čeká nebo co se teď děje? Děje se to, že od 1.1. letošního roku je daná povinnost osazovat měřiče z tepla, měřiče teplé vody a chladu již pouze s možností dálkového odečtu. Takže to jsou ty přístroje. A teď k tomu to vlastní měření a rozúčtování. To je teda pod novou legislativou zákona 67 z roku 2013 a tam teda běží co? Tam běží to, že v podstatě od zítřka běží zákon 67 poslaneckou sněmovnou, je schválen vládou a v současné době nám zákon hovoří o povinnosti měsíční informace o odečtech, které se předávají na konečného spotřebitele. A když bychom to řekli přesně, abychom řekli pro koho, jaké povinnosti jsou, takže když bychom si rozpitvali sdružení vlastníků jednotek, bytové družstvo a majitel toho bytu, tak kdo z nich má jaké povinnosti a k jakému datu? Poskytovatel služby v tomto případě je vlastník objektu, což je společenství vlastníků, nebo možná ještě, když je sdružení vlastníků. A bytové družstvo? Bytová družstva, anebo případně města, které vlastní domy. A ty mají teda povinnost jakou? Ty mají povinnost informovat konečné spotřebitele nebo příjemce služeb o měsíčních odečtech. A majitel bytu má jakou povinnost nebo spíš právo? Majitel bytu má právo vyžadovat tuto informaci. A v jaké podobě ta informace bude? Informace může být v podobě elektronické, to znamená mailem, portálovou službu nejlépe. To znamená přístupem na webový rozhraní. ISTA takovýhle portál má? Ano, my máme takovéto rozhraní, používáme ho několik let, řadu let. Generujeme hesla pod GDPR pro jednotlivé vlastníky bytu a ty se pod svým jedinečným heslem přihlašují na svá vlastní data. Mm-hmm. Takže to je pro to vlastně vlastníka, ať už SVJ nebo bytové družstvo, v tu chvíli vlastně ten proces běží nějakým automatickým způsobem? Ten proces běží automatickým způsobem a to díky tomu, že my na objekty osazujeme sběrnice dat. Sběrnice dat automaticky jsou naladěné tak, aby sbíraly veškerá data o měřičích. Jsou to koncodenní data. Tyto koncodenní data se posílají k nám na server a jsou dále zpřístupňována portálovou službou na jednotlivé vlastníky bytů, s tím, že v současné době my k portálové službě ještě rozjíždíme akci aplikace do mobilních telefonů, která bude výhradně používána jednotlivými vlastníky bytů. A ten správce, to znamená SVJ nebo bytové družstvo, má přístup k nějakým celkovým datům třeba za ten objekt? Máte pravdu, co se týče správce nebo bytového družstva nebo společenství vlastníků, zodpovědné osoby, zase pod GDPR, má přehled o celém komplexu budov nebo budovy. Co se týče vlastníka jednotlivého bytu, tak ten má přístup pouze jenom na svá data. Pak, když dojde ke změně vlastníka, to znamená ke stěhování, tak mu končí přístup k nahlášenému dni stěhování od toho daného zákazníka, neboli vlastníka bytu. Ještě když říkáme o tom, co má vlastně k dispozici ten vlastní obyvatel toho domu, co má za, nebo bytu, co má za k dispozici vlastně vlastník nemovitosti a jak je to navázáno na fakturační měřidlo, protože to pořád zůstává dodavatele. Ano. Toto není v této legislativě řešeno. To znamená, fakturační měřidlo zůstává, s tím se nic neděje a vlastně my začínáme až v objektu. My začínáme až v podstatě podružnými měřiči v objektu. V
na tom konkrétním daném bytě nebo nebytovém prostoru. Mm-hmm. Ještě asi poslední otázka, protože ta legislativa se chystala dlouho. Všichni jsme na ní čekali, až bude, pořád se to odkládalo. Samozřejmě úplně stejně to odkládali tu realizaci asi i vlastníci nemovitostí. A teď ta povinnost najednou je. A jak je to s tím, když je a teď teda honem to musím udělat. Takže jsou tam nějaké limitní časy, dokdy je to potřeba udělat a je reálné je splnit, když se teď objedná? Ano, samozřejmě je tam limitní čas, limitní termín na to 1. roku 2023, kdy ty přístupy neboli měsíční informace o spotřebách jsou navržené takto v zákoně 67 z roku 2013. A jestli je nebo není čas, ano, v současné době ještě máme kapacity, máme výrobky, máme produkty, v současné době ano, pak když se nám zákazníci začnou hromadně ozývat na podzim, tak to není v lidských silách organizačně montovat a tyto služby aktivovat pro zákazníka. To znamená, není čas na odklad? Není vůbec čas na odklad, takže léto budeme montovat. Dobře, takže to bylo asi hlavní sdělení toho našeho dnešního rozhovoru. Milí diváci, slyšeli jste, není čas na odklad, to znamená, kdo jste správcem nemovitosti, jste zodpovědní za společenství vlastníků jednotek nebo za bytové družstvo, je potřeba se k tomu postavit čelem, využít léto k tomu, abyste nastavili tyhle ty svoje povinnosti, které máte, o kterých jsme tady hovořili. Takže děkuji vám za sledování, vám děkuji za návštěvu, pane řediteli, ať se vám daří v Istě a s vámi někdy zase naschledanou, třeba zítra. Naschledanou.